No, takže nazdar všichni, byl jsem nominovaný Peťou Kočím, že musím tady pít nějaký pivo, ale nic nebo to. Takže tímto bych chtěl poděkovat, že jdeme na to. No a tak to jaký někoho nominovat pro těch pravidel, takže první, kdo si do toho další dobu školeduje, bude můj kamarád Petr Staňka, tak mu to nebylo líto. No, další, kdo si zaslouží do posledně toho docela odpadnout do pití, tak bude Steven Owen dál, pro něho to samozřejmě přeložíme do angličtiny. No a poslední, kdo se tomu trošku posmíval, byla Denča Chytilová, tak asi to v té Anglii užije trochu tu rozšíří ve zahraničí, že ano. Mějte se.